Světla Prahy se třpytila jako rozsypané drahokamy, když jsem seděla ve svém ateliéru v posledním patře starého činžovního domu na Vinohradech. Vůně čerstvě namleté kávy se mísila s očekáváním. Za pár hodin jsme měli s Davidem odlétat na Kanárské ostrovy na naši vysněnou svatební cestu. 2 roky plánování, 2 roky snění o společné budoucnosti. To snad nemyslíš vážně? Davide slova mi vyklouzla dřív, než jsem stihla zpracovat dokument, který přede mnou právě položil na stůl. Rozvodové papíry. Pár hodin před odletem. Můj snoubenec, se kterým jsem měla za pár týdnů stanout před oltářem v malém kostelíku v Kutné Hoře, chtěl všechno zrušit. Zvedla jsem k němu pohled, vztek ve mně vřel. Vysvětli se. Hned. David Polkl vyhýbal se mému spalujícímu pohledu. Jsou to moji rodiče. Trvají na tom, že pojedou s námi. Nebo co? Nebo tě donutí se mnou rozvést. To je to, co pro tebe náš vztah znamená. Ne, Markéto, to není. Nech toho. Zvedla jsem ruku, krev mi hučela v uších. Po všech těch letech, co jsem se snažila vycházet s jeho manipulativní rodinou, se stále podvoloval každému jejich příkazu. Odmítala jsem strávit svou svatební cestu tím, že budu posluhovat egoistické matce mého nastávajícího. Prosím, zkus to pochopit, žadonil David. Moje rodina je prostě taková tradiční. Cítí, že by měly být součástí všech důležitých událostí. Skřížila jsem ruce na prsou. A nenapadlo tě to zmínit dřív, pozvánky jsme rozeslali před měsíci. Všechno je zarezervované, zálohy zaplacené. Já vím. Svezl se na nejbližší židli. Myslel jsem, že kdybych ti to řekl dřív, zrušila bys svatbu. Máma trvala na tom, abych počkal na poslední chvíli. Zalila mě ledová zuřivost. Takže tato past byla strategická. Jeho matka Eva si záměrně vybrala náš nejslabší okamžik, aby si vynutila své požadavky. A teď ten zbabělec očekával soucit. Podívala jsem se mu do uslzených očí, hněv ve mně vřel. Jak jsem mohla být tak hloupá a neprohlédnout tuhle lest u srkl si vodky? Tekutá odvaha, aby mě mohl dál manipulovat. Za tou jeho patetickou fasádou se skrýval bezpáteřní mamánek opilý mocí. Můj hlas klesl do jedovatého šepotu, vypadni. Tohle ruším já. Davidovi přeběhl po tváři záblesk paniky. Markéto, prosím, můžeme to vyřešit. Sáhl po mé ruce. Ostřeji jsem ucukla. Nedotýkej se mě. Je jasné, kde leží tvoje priority. A upřímně odmítám hrát druhé housle tvé šílené rodině. Trhl sebou, jako bych mu vrazila facku. Před rokem by mě ta jeho zranitelnost obměkčila, ale teď to gesto jen rozdmíchalo mou zuřivost. Kolikrát mě jeho toxičtí příbuzní ponižovali, podkopávali a uráželi, skončila jsem s tím, že budu mlčet a nechám se odstrkovat. Postoupila jsem dopředu, až jsme stáli tváří v tvář. Kdybys měl špetku cti, postavil by se s jim místo, aby se schovával za máminou sukní jako nemluvně. Můj prst se zabodl do jeho hrudi, zdůrazňujíc každou poznámku, zatímco jeho oči se vyděšeně rozšířily. Ale bohužel byl si vychován k tomu, abys byl bezmocný, slabý a závislý. Jako na zavolanou mu zazvonil telefon. Na obrazovce se objevila samolibá tvář Evy. Otočila jsem se dřív, než bych ten telefon smetla ze stolu. Tohle skončilo. Už se nenechám znovu zaskočit. Když jsem si balila kufry, odhodlání posilovalo mé třesoucí se údy. Pokud Eva chtěla válku, tak ji bude mít. Ranní světlo, které pronikalo do mého ateliéru s výhledem na střechy starého města, poskytovalo jen málo tepla, když jsem zkoumala seznam hostů na naši, teď už bývalou, svatební hostinu. Jednoho po druhém jsem si v duchu katalogizovala každé jméno podle úrovně jejich zapletení do Eviny toxické sítě sociálních konexí. Hořce jsem přemýšlela, jak jsem kdysi tento seznam vnímala jako spojení mé vyvolené rodiny s Davidovou. Jak naivní jsem byla. Zaklepání přerušilo mé dumání. Moje asistentka Jana vešla v náručí plno vzorků látek pro nadcházející konzultaci s klientem z Brna. Jeden pohled na můj výraz a její veselý úsměv pohasl. Co se děje? Položila vzorky na můj stůl s tichým žuchnutím. Zase ta čarodějnice dělala potíže.
Drsně jsem se zasmála. To je slabé slovo. Během následující půl hodiny jsem jí vylíčila tu léčku a následný rozpad. Janin šok se změnil v pobouření, čím víc detailů jsem sdílela. Ta naprostá bestie vybuchla Jana a praštila pěstí do mého stolu. Makety domů a vzorky látek poskočily. Naplánovala tuhle sabotáž od začátku. Čekala, dokud nebudeš moct couvnout bez ztráty tisíců. Sklopila jsem hlavu do dlaní a zasténala. Šla jsem jim přímo do pasti. Měla jsem věřit svým instinktům, když jeho rodina odmítala každý svatební plán od výběru kapely až po květiny do kostela v Olomouci, kde jsme původně chtěli mít obřad. Jana mi stiskla rameno, její výraz byl vážný. To nebyla tvoje chyba. Dávid tě uvedl v omyl pravděpodobně na příkaz té harpie, které říká matka. Hněv se ve mně znovu rozhořel. Jana měla pravdu. Eva zorganizovala tuto přetvářku podpory, zatímco plánovala mé odstranění, jakmile se plně zavážu. Vzpomněla jsem si na její samolibý výraz, když jsem se jí ptala na názor na výzdobu stolu svatební dort, dokonce i na své sliby. Hlava mi trhla vzhůru. Ten projev. Jana se zamračila. Jaký projev? Chytila jsem ji za zápěstí, mysl mi horečně pracovala. Můj projev družičky, kde jsem plánovala veřejně poděkovat Evě za to, že mě přivítala do jejich rodiny. Zasténala jsem při představě jejího sotva skrývaného potěšení. Věděla, že budu ponížená, když mě David nechá u oltáře. Janiny oči se zúžily. Ta bezcitná potvora. Přistoupila jsem ke svým maketám a vzorkům látek. Plán se formoval. Eviny intriky poskytly dokonalou munici. Teď ji nasadím proti ní. Otočila jsem se k Janě s novým přesvědčením. Pomoz mi to tu rozebrat. Musíme prozkoumat každou položku související se svatbou, na které jsou Eviny otisky. Musí tu být víc důkazů o jejím spiknutí. Jana se na mě podívala, v jejím pohledu se zračilo stejné svítání pochopení. Společně odhalíme Evinu lest a uděláme z ní společenského vyvrhele, jakým si zasloužila být. David možná opustil naše partnerství, ale já měla Janinu zuřivou loajalitu a to pro mě teď znamenalo všechno. Dejme té staré dámě ochutnat její vlastní medicínu, řekla Jana skrz zaťaté zuby. Stiskla jsem jí ruku, vděčnost a očekávání mi proudily tělem. Hra začíná, Evo. Tvoje zúčtování se blíží. Následující týdny plynuly v mlze pozdních nocí, strávených nad skandálními svatebními památkami. Každá na zakázku vyrobená pozvánka se mi vysmívala. Eviny otisky prstů byly všude na složitých květinových detailech, které trvala na tom, aby doplňovaly krajkovou a šifonovou hrůzu šatů, které vybrala. Jako pavouk lstivá žena pomalu tkala svou síť, chytajíc mě vlákno po hedvábném vlákně. Jana se stala mou kotvou během tohoto turbulentního období. Společně jsme rozebírali horu svatebního haraburdí, které zabíralo můj ateliér, hledajíce jakoukoliv stopu, která by mohla pomoci mé pomstě. Bingo, vykřikla Jana pozdě jednoho úterního večera. Trhla jsem sebou, probudila jsem se z dřímot u svého pracovního stolu a málem převrhla svou studenou kávu. Jana stála poblíž makety oltáře a držela zarámovanou fotografii ze svatby Davidova bratrance před 2 lety. Promiň, nechtěla jsem tě vylekat, řekla. Ale podívej, co jsem našla v hromadě Davidových věcí. Přimhouřila jsem oči na obrázek Davida tančícího s blondýnkou, jejich těla sugestivně přitisknutá k sobě. Žaludek se mi sevřel hněvem a zadostiučiněním. Takže Davidovo těkavé oko nebylo nedávným vývojem. Jana zavrtěla hlavou s odporem. Pamatuji si, jak se Eva chlubila, že tohle byla událost, kde tě David představil. Asi příhodně zapomněla na tu část, kde se její milovaný chlapeček muchloval s jinou ženou za zády své přítelkyně. Zatnula jsem pěsti s nutkáním hodit něčím křehkým. Místo toho jsem se zhluboka nadechla. Nech tu fotku vytisknout a diskrétně ji ukaž pár klíčovým lidem. Ať si drby udělají svou práci. Janin úsměv se změnil ve vlčí. S potěšením. Vím přesně, komu to ukázat. To rozproudí jazyky. Strčila si rámeček pod paži a odplula. Když se dveře zavřely, můj telefon zabzučel s příchozí zprávou. Jméno mi vysálo chvilkové uspokojení. David. Mluv o čertu.
Zírala jsem na obrazovku váhajíc mezi ignorováním a uspokojením své zvědavosti. Zvědavost zvítězila. David, ahoj zlato. Máma je pořád dost naštvaná kvůli odložení svatby. Chce se sejít, abychom si to vyjasnili. Zamračila jsem se. Drzost té ženy. Hraje si na nevinnou, zatímco její bezpáteřní syn mě prosí, abych se s ní usmířila. Eva zorganizovala celý tenhle debakl. Pokud někdo dlužil omluvu, byla to ona. Přesto text představoval příležitost. Možná bych mohla tajně shromáždit informace pro svůj kvasící plán. A upřímně toužila jsem sledovat, jak se Eva sví, až si uvědomí, že její intriky selhaly. Po chvíli uvažování jsem napsala odpověď. Já dobře. Sejdeme se zítra v naší staré kavárně u Zlatého slunce. Jen ty a já. Nech svou matku doma. David začal okamžitě psát, ale já jsem si stišila telefon a zamířila domů, než by se mi mohl dál vetřít do myšlenek. Potřebovala jsem odpočinek na výkon svého života. Zítra bude Eva litovat, dne, kdy si mě vybrala za svého protivníka. S Janinou pomocí, která zajistila usvědčující důkazy, se pomstím. Do kavárny. U Zlatého slunce, schované v tiché uličce, poblíž Karlova mostu, jsem dorazila brzy, obhlížejíc prostor jako puma hledající zranitelnou kořist. Naštěstí byla útulná kavárnička téměř prázdná, kromě pár hostů pojídajících koláče u učebnic nebo notebooků. Vybrala jsem si malý stolek v zadním rohu, ideální pro sledování vchodu, zatímco zůstanu nenápadná. Přesně na čas zazvonil zvonek nad dveřmi. Nejdřív jsem zahlédla Davidovi světlé vlasy, jak prohledával místnost. Ramena mu poklesla úlevou, když mě zahlédl schovanou vzadu. Zvláštní, čekala jsem, že uvidím jeho matku, přisátou k němu navzdory mé výslovné žádosti, aby nepřišla. David opatrně přistoupil k mému stolu, jako by se blížil k syčící zmiji místo své bývalé snoubenky. Odkašlal si. Ahoj, Markéto. Díky, že jsi souhlasila se setkáním. Stroze jsem ukázala na židli naproti mě. Nejlepší přejít rovnou k věci. Jelikož se rozhodl pro jednou poslechnout mé pokyny, mohla bych využít příležitosti k získání informací. Když se David usadil, skřížila jsem si ruce na hrudi jako provizorní štít. Jeho oči měly ten známý štěněcí pohled, který jsem kdysi považovala za tak okouzlující. Teď jen zesiloval můj odpor. Jak jsem mohla milovat takového slabocha? No, pobídla jsem ho, když se ticho nepříjemně protáhlo. Trval si na tomhle malém rozhovoru, tak mluv. Trhl sebou nad mým kousavým tónem. Dobře, vím, že napětí je v poslední době vysoké. S mou rodinou. Přerušila jsem ho ostrým smíchem. To se vážně snažíš svalit vinu na svou matku za to, že mě přepadla s rozvodovými papíry pár dní před naší svatbou? Jsem si vědoma jejich manipulací, ale ty jsi tam stál a držel dýku, Davide. Nechtěl jsem, zvedl prosebně ruce, aby zastavil mou tirádu. Máma mi nedala na vybranou. Řekla, že musím ukázat svou loajalitu, nebo mě odřízne. Rty se mi skroutily odporem. Takže všechno to bylo o penězích, že... Naklonila jsem se dopředu. Čas rýpnout do vosího hnízda. No, vybral sis. A tím si odhalil, jak na tom náš vztah celou dobu byl. Ta podrazácká ukázka dokázala, že náš vztah byl jen šaráda. David viditelně zbledl. No tak, Markéto, neříkej to. Pořád mi na tobě hluboce záleží. Jeho hlas klesl. Jen jsem chránil naši budoucnost. Vydala jsem kyselý smích, který mě pálil v krku. Naši budoucnost. Nerozesmívej mě. Chytila jsem ho za bradu, vychutnávající jeho syknutí. Jediná budoucnost, kterou si chránil, byla tvoje vlastní. Bezpáteřný jako vždycky. Odstrčila jsem jeho tvář a popadla kabelku odhodlaná navždy vypudit tento jed ze svého života. Jeho lapání po dechu a koktání za mnou slábly, když jsem hrdě vykročila do své těžce vydobité svobody. Vyšla jsem z kavárny s adrenalinem pumpujícím mi v žilách. Konfrontace dopadla ještě lépe, než jsem si představovala. David se zhroutil pod sebe menším tlakem, odhalil svou bezpáteřnost a Evin železný stisk. Mé podezření se potvrdilo, jejich rodina zorganizovala tuto sabotáž pro finanční zisk, nedbajíc na mé sny, které s radostí rozdrtily. Už ne.
Odmítla jsem promarnit další minutu přemýšlením o jejich toxické síti lží. Když jsem zabočila za roh ulice soustředěná na mávnutí na taxi, hlasitě mi zazvonil telefon. Nemusela jsem se dívat na jméno blikající na obrazovce, abych uhodla, kdo přerušil můj dramatický odchod. Pravděpodobně ten ufňukaný zbabělec chtěl poslední slovo, aby si zhojil svou zraněnou pýchu. Co chceš, Davide, odpověděla jsem stroze, můj tón byl dost ostrý na to, aby přeřízl kost. Místo toho mi odpověděl kyselý smích. No tak, drahá, je tohle způsob, jak mluvit se svou budoucí tchyní? Stuhla jsem na místě, klouby mi zbělely kolem telefonu. Evo, procedila jsem skrz zaťaté zuby. Čemu vděčím za to potěšení, její odpovědní smích přetékal falešným soucitem. Ach, právě jsem měla nejvíc znepokojující rozhovor se svým synem. Je naprosto zdrcený po tvém dnešním bezcitném zacházení. Před očima mi zaplála rudá. Třásla jsem se sotva potlačovaným vztekem. Bezcitném. Já nejsem tak, kdo přepadl svého snoubence s rozvodovými papíry a směšnými ultimáty dny před svatbou, každé slovo vylétlo jako kulky z kulometu. Pokud tu někdo byl bezcitný, prolhaný a manipulativní, tak si to ty. Následovala tíživá pauza, plná nevyřčených hrozeb. Když Eva znovu promluvila, její upjatý hlas čpěl jedem. Je zřejmé, že tento svatební debakl přemohl tvou dramatickou mysl. Vyhněme se dalším nepříjemnostem, pro všechny strany ano. Implikace byla jasná proti jejím zdvořilým slovům. Podvol se, nebo budeš litovat. Tentokrát jsem přijala svou zuřivost jako brnění. Mám nápad, odpověděla jsem, nebezpečí číhalo pod mým klidným tónem. Držte se od mého života dál. Od této chvíle. Držte svou toxicitu dál ode mě a nebudeme mít žádný problém. Vychutnala jsem si ostrý nádech v telefonu, dychtivě čekajíc na její jízlivou odpověď. Místo toho mě přivítala plochá rezignace. Po napjaté minutě, chápu, no pak. Její ledová slova prořízla napjaté ticho mezi námi. Přeji vám hodně štěstí při hledání někoho, kdo bude ochoten tolerovat váš neúctivý přístup. Určitě ho budete potřebovat s vašimi nedostatky. Stála jsem roztřesená na tom rušném chodníku dlouho poté, co zavěsila. Poslední skrytá urážka mi zněla v uších jako zlověstné znamení. Ale tentokrát jsem se odmítla krčit před Evinými hrozbami. Já budu mít poslední slovo. Narovnala jsem ramena a pokračovala dál, odhodlání pohánělo každý můj krok. Moje taxi čekalo za rohem, motor duněl v očekávání. Vklouzla jsem dovnitř, odhodlání mi zocelilo nervy. Kam to bude, slečno? Jeden pohled na Davidův zoufalý proud zpráv upevnil můj záměr. Na letiště oznámila jsem. Letím na Kanárské ostrovy. Beru si zpět svůj život. Tropické vedro mě pohltilo jako těžká vlněná deka, když jsem vyšla z letiště na Tenerife. Navzdory pozdní hodině se mi na kůži lepila hustá vlhkost. Výstižná metafora pro drama, které jsem doufala zanechat za sebou v Praze. Zhluboka jsem se nadechla, orientujíc se v tomto cizím prostředí. Vůně soli a palem se mísila s výfukovými plyny, když kolem mě procházeli turisté z kufry k čekajícím autům. Tak odlišné od pečlivě kultivovaných věží z oceli a skla, které jsem navrhovala přesto zajímavé ve své chaotické harmonii. Když jsem mířila k stanovišti taxi, můj nouzový telefon zavibroval a vytrhl mě z rozjímání. Zamračila jsem se, očekávajíc další prosebný dopis od Davida, pravděpodobně mě prosícího o usmíření po jeho posledním usedavém sezení s maminkou. Ten zbabělec zůstal tak bezpečně připoutaný k zástěře, že jsem se vsadila, že mu Eva stále denně ochutnává jídlo. Místo toho na popraskané obrazovce zablikalo neznámé číslo. Proti svému lepšímu úsudku jsem to zvedla. Markéta Vránová, řekla jsem stroze. Po konfrontaci s Evou mi riskování připadalo vzrušující místo, aby mě děsilo. Na druhém konci se někdo odkašlal. Markéto, tady Robert. Robert Novák. Potkali jsme se na vánočním večírku Davidovy firmy před časem. Lámala jsem si hlavu, snažit se vybavit si tvář. Záblesky ošklivých vánočních svetrů a zředěných koktejlů se vynořily. David mě ten večer představil tolika svým kolegům. Málo kdo udělal dojem.
Samozřejmě, Roberte, vykřikla jsem a luskla prsty. Byl jsi jediný okouzlující člověk v té partě. Jak se máš? Zasmál se. Mám se dobře. Poslyš, omlouvám se, jestli se zdá, že tě kontaktuji příliš troufale, ale viděl jsem tvé zrušení RSVP na svatbu a chtěl jsem se ozvat. Naježila jsem se, připravujíc si mrazivou odpověď o drbech. Ale Robert upřímně pokračoval, což mě donutilo se zarazit. Opravdu se omlouvám, jestli překračuji hranice, ale z našeho rozhovoru na večírku jsi mi připadala docela milá a příliš zralá na Davidův kruh. Zaváhal, než jemně dodal. Myslím, že mé instinkty byly správné vzhledem ke zrušenému zasnoubení. Moje obrana polevila při jeho vážném tónu. Možná se zprávy o tom, že Davidova rodina sabotovala naši svatbu, rozšířily široko daleko. Pokud se ozývali soucitní kolegové, jejich podvod ovlivňující mou pověst, poháněl můj další odvážný krok. Lehce jsem se usmála. Roberte, nemusíš se omlouvat za zavolání. Vlastně bych si s tebou ráda někdy zašla na kávu a popovídala si. Poslední slovo jsem lehce zdůraznila, naznačujíc víc. Ostře se nadechl zjevně, neočekávaje mou odpověď, ale rychle se vzpamatoval. Popovídat si, byl bych potěšen. Možná spíš na večeři, až budeš příště v Praze. To je rande. Po dokončení plánů na setkání za pár týdnů jsem zavěsila cítit se znovu nabitá energií. Atraktivní úspěšný muž vyhledal mou společnost navzdory drbům. Už teď má pomsta vzbuzovala zájem. Pískajíc si vlezla jsem do čekajícího taxíku a nasměrovala řidiče do svého přímořského letoviska. Když jsme se kodrcali chaotickým provozem pod kymácejícími se palmami, přemýšlela jsem o zbývajících nedořešených záležitostech, které na mě čekaly po návratu domů. Ale prozatím volalo tropické dobrodružství. A s Robertovou zajímavou předehrou na mě brzy čekalo jak podnikání, tak potěšení. Ohromit Davidovy kruhy mým rychlým odrazem ode dna by přineslo konečnou pomstu. Měla jsem v úmyslu vychutnat si každou minutu jejich pádu. Začínáme teď. Týdny odloučení mi prospěly, přinesly tolik potřebný odstup a jasnost. Svou energii jsem nasměrovala do rozvíjejícího se vztahu s Robertem, nyní mým oficiálním přítelem. Doprovázel mě na různé společenské akce v Praze, bez námahy kradl Davidovi pozornost svým charizmatem a skutečně podporující povahou. Moje pověst nejenže zůstala neposkvrněná po zrušeném zasnoubení, ale na Robertově paži se desetinásobně zlepšila. Přesto touha po pomstě doutnala pod povrchem, zatímco Eva a David se úzkostlivě drželi v ústraní, aby se vyhnuli konfrontaci. Jejich absence na společenské scéně podněcovala zvěsti rychleji než jakákoliv koordinovaná intrika. Jana mě informovala o nejšťavnatějších drbech týkajících se špinavého prádla jejich rodiny. Supy krouží, poznamenala Jana jednoho večera, když jsme probírali její informace u večeře v naší oblíbené restauraci na Malé Straně. S rozpadem vašeho vztahu a narušením jejich kruhu se lidé cítí povzbuzeni zpochybňovat Evinu autoritu. Ušklíbla jsem se nad tím a záměrně pomalu upila vína, vychutnávajíc si zprávu. Perfektní. Ti podvodníci si zaslouží každou unci kritiky, která na ně míří. A co David, ach, ten je naprosto nešťastný podle kancelářských drbů, odpověděla Jana s gustem. Byl přeskočen při nějakém povýšení díky tvé malé kávové konfrontaci, která odhalila jeho slabou páteř. Můj smích se rozléhal kolem stolu nespoutaný a bezstarostný konečně. Ať se David utopí v kariérním limbu, do kterého ho odsoudila jeho maminka drahá. Připoutaný pod jejím dohledem to tomu zbabělci patřilo za to, že mě odhodil na její příkaz. O několik týdnů později se karma naplnila na benefičním gala večeru v obecním domě. Vklouzla jsem do opulentního tanečního sálu na Robertově paži, bez námahy přitahujíc pozornost v třpitivých šatech áčkového střihu, odhalujíc právě tolik kůže, aby se otáčely hlavy. Navenek chladná a klidná navzdory tomu, že na seznamu hostů byli uvedeni David a jeho rodiče, jsem se připravovala zasadit smrtící úder jejich společenskému postavení. Když jsme se nenuceně mísili mezi cinkajícími sklenicemi a bouřlivým smíchem, zahlédla jsem své cíle, jak si šeptají v vzdáleném koutě.
Z jejich schoulených postojů a těkajících očí bylo jasné, že cítí dravé nebezpečí, ale nemohli uniknout mé pasti. Nechala jsem Roberta povídat si s kolegou a záměrně jsem přešla místnost v ruce 2 flétny šampaňského. Jak jsem se blížila k útoku, můj třpitivý úsměv zůstal uzamčen na místě, když jsem elegantně vstoupila do jejich prostoru, právě když jejich naléhavé šeptání utichlo. Evo drahoušku, vykřikla jsem jasně a naklonila se, abych se letmo dotkla její stuhlé tváře, zatímco jsem jí podávala sklenici šampaňského. Jak úžasné vás vidět. Evin odpovědní úsměv se pod jejím odborně naneseným make-upem zostřil v úšklebek. David se ostentativně vyhýbal mému pohledu vedle ní, chřadnout pod žárem mé uspokojivé pomsty. Markéto odpověděla, Eva hlas tenký jako sklo a stejně křehký. Jaké překvapení. Její oči zlostně sledovaly Roberta, jak opodál pozoroval naši interakci, hodnotíc novou hrozbu. Udržela jsem si oslnivý úsměv, odmítajíc ustoupit. Pořadatelé byli tak velkorysí, že mě dnes večer zařadili k dražební položce stolu číslo 9, i když jsem si jistá, že můj doprovod nabídl víc než váš obvyklý příspěvek. Mrkla jsem koketně směrem k Robertovi, sledujíc, jak si Eva uvědomuje situaci. Ano, no, zaváhala nezvykle. Myslím, že jsme podcenili vaši odolnost po tom nepříjemném incidentu. David se při zmínce o tom zachvěl, ale zůstal mlčet. Stále bezpáteřný jako vždy. Tehdy jsem téměř litovala jeho bídy. Téměř. Místo toho jsem tu doutnající zuřivost nasměrovala do posledního brutálního úderu. Přistoupila jsem blíž a stišila hlas. Je zřejmé, že jste mě podcenila, Evo drahá. Pokusila jste se mě společensky a kariérně pohřbít, ale jen jste si vykopala vlastní hrob. Jemně jsem ukázala kolem sebe, kde hosté večírku pozorovali naši napjatou výměnu. Klebety se šíří o jistých nerozvážnostech a manipulacích. Vše díky vašim spackaným intrikám. Její oči se zúžily tvrdé a odrazivé jako sklo, ale pokračovala jsem, než stačila vyslovit hrozbu, která se jí třásla na rtech. Nicméně vzhledem k tomu, že dnešní večer ohlašuje nové začátky, dovolte mi projevit profesionální zdvořilost. Dovolila jsem mrazu proniknout do mého sladkého tónu. Držte se mi trvale z cesty a možná se zdržím odhalení každého mučivého detailu krutosti vaší rodiny. Jsme si rozuměli, Evin výraz skysl, nepochybně polikajíc jed skrz stuhlé rty. Vynutila ze sebe křišťálově. Jemně jsem v jedné ruce zmáčkla svou flétnu se šampaňským, vychutnávající její zkázu. Výborně, dejte nám s Robertem trochu prostoru. Máme tu charitativní aukci, kterou chceme vyhrát. Nashledanou. Odplula jsem po jednom zdlouhavém pohledu na Davidovu zkroušenou tvář, prožívajíc vrcholný pocit sladké pomsty. Jejich pověst doutnala v troskách díky mému bezchybnému provedení. Nyní konečně rovnováha, spravedlnost a svoboda byly mé. A tak končí můj příběh. Příběh o zlomeném srdci, ale také o nalezení síly tam, kde by ji člověk nečekal. O tom, že i když se zdá, že se celý svět hroutí, vždy existuje cesta vpřed, někdy i k něčemu mnohem lepšímu. A že rodina ta skutečná nemusí být vždycky pokrevní. Někdy ji najdeme v přátelích, kteří stojí při nás, když to nejvíc potřebujeme. A tak, má drahá, pamatujte, že i po té největší bouři vždycky vyjde slunce.